Tak já vás vítám u své přednášky s názvem Alternativní metriky o Open Peer Review. Mé jméno je Jakub Šařec a od minulého roku vlastně pracuji pro odbor pro vědu a výzkum na rektorátu Univerzity Karlovy. Já pracuji jako pracovník bibliometrie a scientrometrie. Abych ještě teda se uvedl dále, tak tahle prezentace byla teda podpořena z finančních prostředků Evropské unie. Děkuji tím Centru pro podporu Open Science za pozvánku a jsem rád, že můžu udělat tuto přednášku. Abych si jako takhle uvedl trošku, tak já pracuji vlastně pro odbor pro vědu a výzkum na rektorátu. Tady uvádím jenom takový krátký odkaz na služby, které vlastně nabízím fakultám, jednotlivým pracovištím a vědecko-výzkumným pracovníkům. Třeba například tam najdete na té stránce, že jsem schopen připravit podklady pro habilitační a jmenovací řízení jednotlivých vědeckých pracovníků. Ale k tomu už zpátky, teď se budeme věnovat tomu tématu, kde jste přišli, co jsou vlastně alternativní metriky. Alternativní metriky, nebo pod názvem taky v angličtině alternative metrics či altmetrics, v češtině tomu říkáme alternativní metriky, altmetriky. Jsou to vlastně altmetriky, v angličtině zkráceně altmetrics, je široký termín, který zastřešuje vlastně digitální sběr, vytváření a používání různých forem hodnocení, které jsou vlastně odvozeny z činností a publikační činnosti a jsou zaměřeny na publikační výsledky ve vědě a výzkumu. Také se jim říká article level metrics, což je vlastně trošku takový zastřešující termín pro metriky na úrovni jednotlivých publikací. Ty vlastně můžeme rozdělit na tři části. Jsou to uživatelské metriky, třeba počet stažení, počet čtení. Pak jsou tam ty alternativní metriky, což jsou například počet sdílení na sociálních sítích. A dále pak tam jsou vlastně citační metriky, které známe, které jsou například obsaženy v citačních databázích Web of Science a Scopus. Děláme si takovou krátkou exkurzi do historie alternativních metrik. Onen pojem byl vlastně představen v roce 2010 Jason Primem a ostatními z autory v takzvaném Altmetric Manifesto. Ta historie těch altmetrik je spojená především z historií indexace obsahu vědecké literatury a citačními rejstříky. Je to především spojeno s vývojem v oblasti bibliometrie a scientometrie a také s citační analýzou. Nejdůležitějším, který vlastně představil koncept citačních metrik, je Eugene Garfield a jeho institut for Scientific Information ze 60. letech 20. století. Ta historie je také spojena, alternativních metrik je spojena s historií a vývojem internetu a nástrojí webu 2.0, kdy se statický web byl nahrazen kolektivním sdílením a tvorbou obsahu. Pod tím si můžeme vlastně vytvořit, představit vlastně například různé sdílení, ukládání si stránek, možnost spravovat si citace uvnitř webové stránky, možnost diskutovat na fórech, vznik sociálních sítí a tak dále. Například i do toho patří vlastně wiki a elektronické encyklopedie, blogování, mikroblogování a tak dále. Jason Prim také vlastně zmiňoval v kontextu s těmi alternativními metrikami, že jde vlastně o scientometrii 2.0,
nespoléhá pouze na ty tradiční metriky vytvořené citační analýzou a matematickou statistikou, ale také spoléhá na datech, které vznikly v rámci toho webu 2.0, což je například zpracování dat ze sociálních sítí a tak dále. Samozřejmě je to také spojeno s Open Accessem a Open Science, tématy Open Accessu a Open Science. On v tom Altmetrics manifestu představil základní kategorie těchto metrik a zdrojů a samozřejmě v tom roce 2010, teď už to není, většina těch nástrojů, které byly vytvořeny veřejně už neexistuje, ale ukážeme si pár z těch, ukážeme, hlavně ty komerční. Jak jsem zmínil, byly tam představeny ty první nástroje. On tam hovoří vlastně, co vlastně tvoří dopad vědeckých publikací, který může být vlastně složen ze 4 částí, což jsem vlastně zmiňoval, ty 3 části, že tam patří vlastně to recenzní řízení, což jsou vlastně ty uživatelské statistiky, počty citací, které ten výsledek získal, a pak jsou tam vlastně ty altmetriky, které různě vlastně počítají s, když někdo například na sociální síti sdílí nějaký vědecký článek, tak ona je to schopná, ta metrika vlastně ukázat, kdo to sdílel, dokáže sumarizovat do nějakého jakoby čísla vlastně ten počet toho využití nebo sdílení. Tady jsem si jenom takový krátký citát z toho Altmetrics manifesto. Tam je vlastně takový jakoby úvod toho, že nikdo nemůže číst všechno. Spoléháme na nějaké filtry, které nám umožňují přístup k vědecké literatuře, ale ty tradiční filtry selhávají. My nedokážeme číst všechno. Spoléháme na to, že se třeba díváme na počty citací, na nějaké jakoby třeba oborové hledisko, třeba při vyhledávání literatury, třeba používáme klíčová slova a tak dále. A Altmetrika je vlastně nástrojem, jedním z nástrojů, který by to měl umožnit. Dokáže ukázat široký dopad těch výzkumných výsledků vlastně nejen na odbornou veřejnost, ale i na normálního člověka, pokud si třeba čte ony publikace. A samozřejmě taky to byla vlastně taková výzva k vytvoření dalších nástrojů a výzkumu zaměřeného na ony alternativní metriky. On tam uvedl vlastně 3 důvody, proč vyzývá k vzniku alternativních metrik. Především to bylo, že jako jeho hlavní důvod, že recenzní řízení slouží dobře, ale je docela pomalé, moc konvenční a nevede hodnotitele k zodpovědnosti. Neuspělo také v omezení množství publikování výzkumu, který je někdy stejně publikován. Počítání citací samozřejmě je užitečné, ale nedostatečné. Publikace může první citaci získat až za hodně dlouho a často ty publikace mohou zůstat bez citací, když to je třeba představují nějaký zajímavý výzkum, zajímavé výsledky, tak mohou být citovány až za nějakou dobu nebo vůbec. Samozřejmě ty citační metriky mají své limity, zanedbávají, nesledují přímo dopad mimo výzkumnou a vysokoškolskou sféru a často ignorují také kontext a důvod k citování.
Dalším bodem, který jako se vymezuje, je žurnál Impact Factor, pod zkratkou JIF. To ten všichni známe. Ten měří průměrnou citovanost článků, ale je často nesprávně používán k hodnocení dopadu například těch článků, anebo i výzkumných organizací, což je třeba případ České republiky. Často žurnál Impact Factor je trošku obchodní tajemství. Není přesně uvedeno, jak se počítá, a je to metrika, která je náchylná k podvádění. On altmetriky nebo ty alternativní metriky rozdělil do 5 kategorií. Ty znamenají různé, jakoby mají různý smysl. Například u toho využití on čerpá vlastně data od vydavatelů a bibliografických a plnotextových databází. Například, když vydavatel, třeba například Nature, vydá článek, tak je tam možno vidět počet, kolik lidí si to stáhlo, kolik si to lidí přečetlo a tak dále. Například to uložení znamená, že pokud někdo si to uložil onu publikaci do nějakého citačního manažeru, což je například Mendeley, tak je to tam vidět, že počty uložení, případně jsou tam data z otevřených repozitářů a další. Dostáváme se ke zmínění a komentářů a diskuzím. To je, vlastně sleduje, kde se o té publikaci diskutuje, zda ji někdo komentuje, zda třeba byla sdílená v nějaké prezentaci na SlideShare, například jestli byl citován třeba na GitHubu nebo zmíněn třeba na Redditu v nějakém fóru, případně pokud byl to uveden jako zdroj třeba pro video na YouTube a tak dále. Dále to jsou pak jakoby takové sociální sítě, já tomu říkám doporučení, když někdo například na Twitteru třeba sdílí odkaz na článek, tak ony ty nástroje těch alternativních metrik jsou schopny sledovat počty sdílení, lajků, kdo to komentuje a tak dále. A pak samozřejmě do těch alternativních metrik nebo do těch kategorií samozřejmě patří citovanost. Tam třeba je počty citací ve Scopusu, bohužel neumožňuje to Web of Science. Clarivate nedovoluje vlastně zveřejňovat počty svých citací, ale jsou tam jakoby další zdroje, třeba data z agentury Crossref, teď je tady nový nástroj Dimensions, který taky sleduje počty citací, data z PubMedu a tak dále. Využívá to taky data z americké patentové databáze. Když bychom to vznesli do kontextu vědecké publikace, tak alternativní metriky souvisí pouze s elektronickým publikováním. Bohužel pokud máte pouze publikaci v tištěné verzi, tak se k těm datům nedostanete. Ta elektronická publikace musí mít persistentní identifikátor a ty alternativní metriky se týkají pouze výsledky publikační činnosti vědeckých pracovníků a výzkumných organizací. Sledují i to, co není přímo pokryto v tradičních citačních databázích. Jsou to například různé datasety, například pokud je součástí výsledků výzkumu software, tak oni dokážou ty metriky sledovat vlastně, zda je nějakým způsobem využíván ten software. Dále tu je pak jako například šedá literatura, postry či prezentace z konferencí, blogy a další komunikaci na internetu
a dokáže to sledovat i výukové materiály. Alternativní metriky jsou podporovány vydavateli, můžete je částečně najít v oborových repozitářích a digitálních knihovnách a je k nim neomezený přístup. Abych to uvedl ještě do kontextu s citačními metrikami a vrátil se k Eugeneu Garfieldovi, tak ten v roce 1966 popsal důvody, proč vědci citují práce ostatních. Ono to trošku souvisí, vlastně má to souvisí s těmi alternativními metrikami, ale k tomu se dostaneme záhy. Eugene Garfield popsal vlastně ty důvody, protože vědci často citují jiné, aby upozornili například na jejich práci, doporučili tu danou publikaci, či podpořili vlastní stanovisko pro svůj výzkum, propagovali svůj vlastní výzkum například formou autocitací, případně kritizovali práci nebo autora, který ten danou publikaci napsal. Samozřejmě my nevíme, jaká je motivace uživatele sociálních sítí odkazovat na vědecké práce. To ani nevíme vlastně u těch citací. Zatím není možnost, jak sledovat, jakoby popsat ty důvody, proč ten daný autor tu publikaci cituje. A ani nevíme u těch alternativních metrik, kdo vlastně to sdílení provádí. Zda je to veřejnost, nebo vědecký pracovník, nebo je to nějaká například státní instituce, vysoká škola a tak dále, vydavatel. Tady jenom takový krátký citát z Eugenea Garfielda, který se mi líbí a vystihuje jeden z důvodů, proč publikace jsou citovány. Pozitivní konotaci samozřejmě, ale samozřejmě je to nějaké jakoby důvod, proč například citujeme. Jak vlastně fungují vlastně nástroje Altmetric? Tak, jak jsem zmiňoval, elektronické publikace musí být elektronicky, musí mít nějaký persistentní identifikátor, například DOI, což je Document Object Identifier, který odkazuje pomocí té persistentní identifikace na tu elektronickou verzi, nebo v případě identifikace autora, to je třeba ORCID. Tady jenom uvádím, jak tento DOI, ten persistentní identifikátor vypadá, je u většiny elektronicky publikovaných publikací a automaticky vás vlastně odkáže na stránku vydavatele, kde je ta daná publikace vydána. V tomhle případě to je článek z časopisu Bioinformatics, který pak následně ukážu, jak vypadají metriky u jednotlivých těch nástrojů. Existuje několik nástrojů, vlastně dva jsou nástroje. Jsou komerční, jedná se vlastně o agregátory. Jeden se jmenuje Altmetric, druhý se jmenuje Plum Analytics a samozřejmě existuje i nástroj volně dostupný, který se jmenuje Impact Story, který vlastně funguje trošku jakoby profil autora, a ten si ukážeme následovně. Altmetric je nástroj, který vznikl v roce 2011. Jeho historie jde dohledat dále, ale nyní jeho vlastně vlastní společnost Digital Science, což je vlastně velká společnost, ke které patří například i vydavatelství Springer a tak dále. A ty metriky vlastně zhrnuje, agreguje do takového, já tomu říkám, věnečku nebo koblihu, takové koblihy,
jmenuje se to Altmetric Donut Badge, kde je vlastně obsaženo Altmetric Attention Score, což je vlastně vážený součet všech získaných údajů například ze sociálních sítí a tak dále. On to pak dále, jakoby je to odlišeno barevně do jednotlivých kategorií, které se různě liší podle toho daného zdroje dat. Například to oranžové je například počty citací, to červené je třeba počet sdílení a tak dále. Abych ukázal, jak to vlastně vypadá, tak ono to je vlastně, když víte DOI vlastně toho dokumentu, tak si můžete podívat vlastně do náhledu, jak vypadá ta daná metrika. Tady je vlastně informace, základní informace o té publikace, základní metadata, bibliografické údaje a například, kde byl prostě zmíněn. Tady je to Altmetric Attention Score, které je vlastně tou váženou metrikou. A například tady můžete vidět to tmavě rudé, že si to uložilo například 650 uživatelů na Mendeley a že to bylo například v databázi Dimensions citováno 673krát. Ono samozřejmě to má, můžete si vlastně různě tam to otevírat. Já pak samozřejmě dám do chatu ten odkaz, jestli se na to budete chtít podívat. Ono to je veřejně přístupné, ty informace k tomu nástroji samozřejmě. Má to pak několik kategorií, ukazuju jakoby ty základní informace, jak je vlastně, na jakém místě se nachází ten výsledek, jak je vlastně z pohledu toho attention score kvalitní, kolikrát je například sdílen a tak dále. Jsou tady různé další jakoby moduly, například pokud byl sdílen v blogu nebo na Twitteru, tak vy si vlastně můžete v té dané sekci dostat do té sekci a můžete si přímo prohlížet i je tam vlastně odkaz na Twitter. Samozřejmě Altmetric nabízí i další nástroje, kromě toho náhledu k těm publikacím. Nabízí takzvaný Altmetric Bookmarklet. To je vlastně takový rozšíření pro prohlížeč, který si jenom přetáhnutím nainstalujete na Chrome, Firefox či Safari. A když půjdete například na stránky vydavatele, si najdete nějaký článek a kliknete si pomocí toho Altmetric Bookmarkletu na něj, tak by se vám měly okamžitě zobrazit informace o tom Altmetric score a další. Samozřejmě Altmetric taky nabízí Altmetric Badge, že si můžete vlastně, pokud máte vlastní webové stránky, tak pomocí vlastně, pokud si to tam připojit ke svým publikacím a samozřejmě, jak jsem mluvil, tak ten Altmetric Details page veřejně přístupný. Pro programátory samozřejmě je tu možnost využít Altmetric API, což je vlastně to API je zkrátka pro Application Program Interface. Je to vlastně pro jakoby programátorské rozhraní pro programování aplikací a často ta společnost Altmetric taky nabízí výzkumným pracovníkům v oblasti bibliometrie a syntometrie veřejný přístup. Samozřejmě například doprogramuje v Pythonu nebo v programovacím jazyce R je možnost využít nějaké knihovny, která se tomu věnuje. Pokud byste měli zájem, tak mi dejte vědět potom. Dalším nástrojem je PlumX nebo Plum Analytics.
Ten vznikl v roce 2012. Nabízí podobné metriky jako Altmetric. V současnosti ho vlastní společnost Elsevier, což je velký vydavatel vědecké literatury. Tam vlastně nabízí možnost Plumix Dashboard, což jsou vlastně takové jakoby podobně u Altmetric jakoby náhledy. On představuje výsledky výzkumu jako artefakty, rozlišuje vlastně jich 67 druhů, podle pěti, samozřejmě zase podle pěti kategorií těch metrik, samozřejmě jde rozdělit na to, už je pojmenovává jako usage, captures, mentions, social media a citations, a samozřejmě taky podává stejně jako Altmetric takovou barevnou, graficky výraznou formou, která je pak dána tím, její velikost toho obrázku je dána potom, jak ten, ta publikace je, má ty metriky agregovány, jaké jsou byly, jaké je získala vlastně. Ty Plum Analytics jsou samozřejmě součástí citační databáze Scopus, ale to si ukážeme potom. Takhle vypadá ten Plum Metrics Dashboard, podobně stejně jako Altmetric. Máte tam ten detailní popis, jaké metriky těch Altmetrics ta publikace získala. Já jsem pro srovnání dal s Altmetricama, Altmetric nástrojem dal stejný článek. Tady vidíte, kdo například, kdo ho sdílel na Twitteru a tak dále. Jde tady vidět například ty uživatelské statistiky. PlumX bere data z vyhledávacího nástroje nebo z data plnotextové databáze EBSCO, takže tam vidíte, kolik lidí si přišlo, četlo abstrakty, kdo na to například odkazoval a tak dále. To Captures je například vlastně Mendeley, je ten snadčí manažer, je taky vlastněný vlastně Elsevierem a tam je vlastně 665 přibližně počet lidí, čtenářů, kteří si to uložili do toho citačního manažeru. A pak samozřejmě například jsou tam social media, což je například Twitter jako sociální sítě, a Plumix využívá data z Twitteru a tenhle, tento článek sdílelo 8 uživatelů. Například napravo je pak jsou základní data o tom článku, jako je abstrakt toho článku nebo anotace a základní bibliografické údaje, identifikátory a jednotlivé odkazy. Tady můžete vlastně vidět, kolik lidí to přibližně sdílelo na Twitteru. A získalo to vlastně 4 tweety a 4 retweety. Plumix nabízí samozřejmě taky další jako nástroje. On má vlastně takovou jakoby stránku, jmenuje se Plumix Widgets, kde je možné přístup ke všem metrikám, umožňuje to vlastně připojení těch toho grafického znázornění k webovým stránkám autora například. Pokud máte například seznam publikací uvedený na své webové stránce, tak samozřejmě pomocí HTML ono vám to automaticky vlastně vytvoří přímo ten ty tagy v HTML a vy si to můžete připojit samozřejmě k té své stránce, webové stránce. A samozřejmě zase Plumix Metrics má svoji rozhraní programování aplikací a to je vlastně součástí API Elsevieru. Tam k tomu přístupu vlastně potřebujete vlastně jenom ten token, o který si můžete zažádat, myslím, že to je
s nějakými limity, to je veřejně dostupné. Teď se dostáváme k těm volně dostupným nástrojům. To bude docela krátké. Jak jsem vlastně představoval to Altmetric Manifesto toho Jasona Prima, tak on vytvořil v roce 2001 z header pivovar nástroj Impact Story. To je vlastně open source software, který pracuje s otevřenými datovými zdroji, jako například s Twitterem a dalšími. A jedná se vlastně o, on využívá, přímo nevyužívá prezidentní identifikátory publikace, ale používá identifikátor autora, v tomhle případě ORCID. Případně se můžete samozřejmě přihlašovat přes Twitter a je to vlastně profil z autora, který s metrikami, které hodnotí výsledky jeho vědecké práce. Jsou tam takové jako docela vtipné achievementy. Jenom takový jakoby krátký příklad na profilu, který je tam dán veřejně. Je to vědecký pracovník nebo vědec Ethan White z University of Florida. A tady vlastně vidíte ty achievementy. Je to například je označené jako Open Hero, že publikuje jakoby otevřené přístupu nejvíce. A samozřejmě tady vidíte jeho vlastně publikační činnost, která po rozkliknutí pak ukazuje třeba ty počty sdílení a například počty citací. Abych ještě zmínil jeden například z nástrojů, který pracuje s alternativními metrikami, tak tím je například na nástroj s názvem BIP Finder. To je nástroj, který umožňuje porovnávání a vyhledávání vědeckých publikací. Tady je ukazují variantu, která jeho variantu, která je zaměřená na prohlížení výzkumu tématu COVID-19. A on vytváří asi 4 skupiny jakoby toho rankování nebo metrik. Tam je například ta popularita z pohledu počtu publikací. Dá se to různě filtrovat a samozřejmě to tady přímo nemám ukázáno, ale můžete si vybrat ty publikace, které tam prezentuje a různě z pohledu těch daných metrik porovnávat mezi sebou. Je tam například i tam metrika s názvem, tomu říkají social media attention, což je počet těch tweetů, které ten danou publikaci sdíleli na tom Twitteru. Tak to je nástroj BipFinder. On samozřejmě má ještě jednu tu hlavní verzi, tahle je zaměřená na ten COVID-19, ale samozřejmě můžete vyzkoušet potom. Abych zodpověděl, zda jsou altmetriky v citačních databázích, tak už jsem to vlastně říkal, jsou částečně, jsou na úrovni těch jednotlivých publikací a jsou to pouze PLAM X metrics v databázi Scopus, ale samozřejmě ty metriky jsou pak ty nástroje jsou komerční a často mají smlouvu s vydavateli, takže například u některých vydavatelů se s těmito metrikami můžete setkat. Napříkladem třeba je plnotextová databáze Springerlink, která je vlastně pod tím vlastníkem, který vlastní altmetric.com. A je třeba zmínit taky Public Library of Science, což je taky jeden z vydavatelů, ten vlastně s tím konceptem, ne přímo altmetric, ale article level, nebo public altmetric na úrovni článků, přišel na začátku, ale on už taky, on měl před nějakou dobou, vytvářel si vlastní, jakoby zpracoval si vlastní metriky
ale pak přešli, že využívají taky vlastně ty možnosti těch agregovaných metrik a využívají altmetric.com. Tady je jenom takový krátký screenshot z databáze Scopus, jak se vlastně těm metrikám dostanete. Dostanete se vlastně, když si vyhledáte nějaký článek a půjdete vlastně do toho detailu toho dokumentu, kde jsou vlastně základní ty údaje, tak po pravé straně je taková kolonka s názvem Metrics a když si ho dále rozkliknete, tak jsou tam vlastně odkazy na to Plummetrics, případně ještě pak jakoby, když si dáte View All Metrics, tak se dostanete přímo na detailní stránku těch metrik. Tady ještě, abych ukázal tu Public Library of Science a jeho časopis of Plus One, tady tak jak vypadají vlastně ty dané metriky třeba u toho vydavatele. Třeba kolikrát to bylo zobrazeno, kolikrát to bylo citováno, je tu vlastně i odkaz na Google Scholar, na jakých citačních manažerech nebo generátorech citací to bylo uloženo a kde to bylo ten článek, kde byl zmíněn či diskutován. A samozřejmě to data to bere z Altmetric nástroje. Jaké jsou výhody těch nástrojů? Tak je to vlastně různorodost zdrojů těch informací. Jsou to relativně přístupná data. Samozřejmě musíte vědět něco o programování. Těm datům je okamžitý přístup, těm metrikám je snadná ověřitelnost. Můžete si samozřejmě přímo podívat na detail, kdo to sdílel, kdo to komentoval a tak dále. Ukazuje to vlastně toho excelenci toho výzkumu, vlastně ty alternativní metriky vlastně korelují s tím počtem citací. To bylo jakoby v bibliometrickém výzkumu prokázáno a většinou jsou nejvíce počty těch, jakoby těch metrik získávají to, například toho attention score publikace vzniklé mezinárodní spoluprací. Samozřejmě to má nějaké nevýhody, ty alternativní metriky, je s ním spojená nějaká kontroverze, je to podobné jako s citačními metrikami, je tam možný spamování, nějaké podvádění. Otázkou je, zda věci až jak využívají sociální sítě. Jsou samozřejmě velké rozdíly jsou mezi jednotlivými vědními obory. Je to omezeno pouze na elektronickou verzi těch vědeckých publikací. Pokud humanitní obory publikují pouze knihy v tištěné podobě, tak se samozřejmě k těm metrikám nedostanete. A samozřejmě jsou tamto i ty technické bariéry, jak na úrovni uživatelů, tak těch technických jakoby, jak ty metriky získat, jak je dále zpracovat, jak je agregovat do nějaké metriky. Samozřejmě ty metriky mají bariéry. Neukazuje to tu kvalitu publikace, částečně to pouze ukazuje ten důvod, proč to ten daná osoba, ta veřejnost sdílela. Je to kvantitativní indikátor, a jak už jsem zmiňoval, je to technicky náročné získat. Ale můžeme samozřejmě spoléhat na ty komerční agregátory, na ty nástroje, které byly vytvořeny veřejně. V souvislosti s tím National Information Standards americká National Information Standards Organization v roce 2013 započala projekt s názvem Alternative Assessment Metrics Project,
jejímž cílem bylo vytvoření nějakých doporučení týkajících se alternativních metrik. Ten projekt trval od roku 2013 až do roku 2016, je už ukončený a finálním produktem byl dokument, který nastíňuje základní požadavky na poskytovatele těch nástrojů, které vlastně vytváří ty agregované metriky, které se týkají alternativních metrik. Požadavky byly kladeny především na tu transparentnost, reprodukovatelnost těch metrik a přesnost. Samozřejmě reakce nenechala na sebe čekat. Altmetric vydal taková jakoby svoje odpovědi s názvem Standards in Altmetrics. PLAM zase, nástroj PLAM, nebo ten video, zpracovatel těch dat, zase vydal PLAM Analytics Call Out of Conduct Report, kde vlastně vysvětluje, jaká ty obě společnosti vlastně vysvětlují, jaké zdroje používají, jak je zpracovávají a tak dále. A samozřejmě musím také zmínit, že existují z pohledu bibliometrie a syntometrie nějaké doporučení a standardy pro hodnocení například vědy, což je San Francisco Declaration on Research Assessment a nebo Leiden Manifesto for Research Metrics. Abych to jakoby svou část vlastně zhrnul, tak ty metriky automaticky neodráží obsahovou kvalitu těch vědeckých publikací, podobně jako je to u citací, trpí stejnými problémy, ty agregované metriky a indikátory ukazují pouze dosah výzkumu a neukazují kvalitu. K tomu je prostě peer review, aby zajistilo tu kvalitu té publikace. Rozdíl bude samozřejmě u základního a aplikovaného výzkumu. Je možné samozřejmě ty nástroje jako svým zákazníkům nabízí různé možnosti, například rozšířit to na hodnocení institucí, povolují i pokud má instituce nějaký institucionální repozitář, tak samozřejmě může využít ty data z těch agregátorů, ale je jisté, že za to bude muset něco zaplatit. Ty metriky samozřejmě ukazují pouze takový zkreslený obraz na úrovni institucí a oborů. Samozřejmě podobně, jak je to u citovanosti v humanitních vědách, bude to podobné prostě se sdílením alternativních nástrojích. Ty alternativní metriky jsou pouze relevantní ve spojení s citačními metrikami a post peer review, což je myšleno, když je nějaké hodnocení, velké hodnocení institucí, které třeba například proběhlo na Univerzitě Karlově a jejich jednotlivých částí, tak je to samozřejmě relevantní a ukazuje to nějaký jakoby obrázek například o té publikaci, o tom publikovaném výzkumu, jak je úspěšný. Teď si dostáváme do druhé části. Vlastně dalším tématem je Open Peer Review, což je otevřené recenzní řízení v českém překladu. Peer review většinou recenzní řízení všichni známe. To slouží k posouzení pravdivosti, kvality a originality vědeckých publikací a výsledků. Z pohledu vydavatele je to jakoby filtr obsahu, což je vlastně jakoby záruka kvality toho časopisu. Peer review se používá jak u vydávání publikací, pak následně při hodnocení. Například té publikaci, to známe i z českého
prostředí, metodika hodnocení výzkumných organizací, s ním taky pracuje částečně s recenzním řízením, ale o tom mluvím jako post peer review. Tam už se hodnotí vlastně ten publikovaný výzkum. My budeme mluvit o hodnocení výzkumu, který jde k vydání. Peer review samozřejmě ještě k tomu vyžaduje nutnost zajištění robustního systému hodnocení. Není to jednoduchá věc, má samozřejmě svoje oborová specifika, jsou rozdíly ve společenských vědách a například v přírodovědných oborech, medicíně a technických vědách. A recenzní řízení vlastně využívají samozřejmě vydavatelé, kteří vydávají časopisy, vědeckou literaturu, knihy, konferenční sborníky, ale samozřejmě to také, jak jsem zmiňoval, se využívá při hodnocení jak na začátku, tak na konci grantových a projektových žádostí a samozřejmě výsledků výzkumných institucí. Recenzní řízení má své výhody. Nejprve k těm výhodám, tak zajišťuje integritu toho výzkumu, stará se vlastně o etiku, nějakou vědeckou etiku v tom publikování a samozřejmě odstraňuje ten nekvalitní obsah a je vlastně přidanou hodnotou k tomu vydávanému dílu. Má své nedostatky samozřejmě, částečně může být nespolehlivá, nekonzistentní. Samozřejmě je to, protože spoléhá na lidský úsudek, spolehlivost toho daného člověka, toho hodnotitele a jeho objektivnost. Je to časově a finančně náročný proces a má své nedostatky odpovědnosti toho hodnotitele. Existují různé varianty toho recenzního řízení a jednou z těch variant samozřejmě je to open peer review. Samozřejmě existují různé varianty, různé druhy toho recenzního řízení. Tady jenom jako na mátku jsem vybral pár, například blind peer review, což je vlastně typ recenzního řízení, kdy vlastně autor nezná svého hodnotitele. Double blind peer review je, když vlastně je to recenzní řízení, kdy nezná autor své hodnotitele a hodnotitele neznají autora. Samozřejmě je tady to open peer review, pak dále třeba triple blind peer review, když ještě například zasahuje do toho hodnocení té publikace editor, tak se nezná editor ani autor, ani ten recenzent. Pak je tu nějaké jakoby kolaborativ recenzní řízení, kdy na nějaké platformě je umožněn nějaké, jakoby se můžou ti recenzenti přihlásit a spolupracují na nějakém společném recenzním posudku. Pak je tu nějaké transparent peer review, což je vlastně případ recenzního řízení, kdy vlastně, když se vyjádří ten recenzent nebo ti recenzenti tomu té publikaci, tak automaticky ty jejich zprávy hodnotitelské jsou společně publikovány společně s tím dílem. Jak už jsem zmínil, pak je tu to post-publication review. To má různé formy, různě slouží například tomu hodnocení, ale například je to v případě publikování, je to tak, že dílo se nejprve vydá a pak vlastně je dáno k hodnocení. Posledním případem samozřejmě nějaké transferable peer review, a to je vlastně případ recenzního řízení, když vydavatel odmítne například pro svůj časopis vydat danou publikaci, tak je možné se domluvit s tím editorem
aby to předal jinému vydavateli nebo jinému časopisu. To je například, umožňuje to například vydavatel Wiley. A samozřejmě, se ještě vrátím, jsou ty různé varianty těch druhů peer review, neexistuje přesná nějaká forma, existují různé varianty a částečně využívají to různé jakoby ty formy toho recenzního řízení. Může být třeba to blind peer review a pak nakonec jsou například ty posudky zveřejněny. Ale abych se vrátil k tomu tématu otevřeného recenzní řízení, open peer review, tak u toho je nejdůležitější, že identitu autora a recenzentů znají všichni účastníci. Je to stejně, autor zná toho recenzenta, recenzent autora a čtenáři jsou schopni také vlastně poznají, o koho se jedná. Znají jejich identitu, samozřejmě ti čtenáři mohou také v rámci toho otevřeného peer review přidávat komentáře a samozřejmě připomínkovat tu publikaci. Některé ty časopisy publikují samozřejmě recenze až s finální verzí článku, podobně to je s těmi komentáři těch čtenářů. Existují, jak už jsem říkal, ty kombinované formy s tradičním peer review. Autor a recenzent samozřejmě mají většinou u těch vědeckých vydavatelů na výběr. Liší se to vlastně od vydavatele. A ono o peer review, open peer review je jeden z pilířů open science. Těch pilířů poznává je 6. Můžeme tam samozřejmě dodat další, ale určitě open peer review je jeden z hlavních pilířů otevřené vědy. Samozřejmě tam můžeme přidat třeba open citation metrics a tak dále, ale open peer review má své místo otevřené vědě. To open peer review má své vlastnosti a mělo by něco nabízet v souvislosti s otevřením, s tou otevřeností toho recenzního řízení, tak mělo by to být hlavně ty otevřené identity. Autor a recenzent tedy znají svou identitu, je tam uvedeno jeho jméno, křestní jméno, příjmení a identifikátor, což je prezentní identifikátor, což je ve většině případů ORCID. Otevřené zprávy, to je vlastně, všichni mají přístup k výsledkům toho recenzního řízení, jak k té publikaci, kde jsou prezentovány výsledky toho autora, tak vlastně výsledek toho recenzního řízení, nějaké zprávy, ve kterých se ten recenzent vyjádřil a jsou součástí pak finální verze té vydané publikace. Samozřejmě je tam nějaká otevřená účast, kdokoliv může přispět k procesu toho recenzního řízení, může to komentovat, může podat námět na nějakou změnu. Samozřejmě to je příležitost k rozšíření té komunity o ty čtenáře. A s tím také souvisí ta otevřená interakce. Je tam pod těmi články by měla být uveřejněna přímá a vzájemná komunikace mezi autorem a recenzentem a samozřejmě se by mělo počítat se zapojením čtenářů. Další vlastností je pak otevřená kontrola toho rukopisu před vydáním. Měla by tam být okamžitá zveřejnění verzí rukopisů. Měla by tam být odkaz, pokud autor publikuje preprintové verzi na nějakých z preprintových serverů, například Archive, tak by tam měl být samozřejmě odkaz, což jakoby vlastně zrychlí ten postup recenzního řízení v tom open peer review.
Dále tam je, má důležitou vlastností, je to otevřené komentování té finální verze, mělo by tam být nějaké verzování, nějaké záznamy o dalších úpravách toho, té publikace. A pak jsou to otevřené platformy, kdy by vydavatel neměl spoléhat, aby vzal, měl nějaký, jakoby, jako v rámci nějaké transparentnosti, tak může vlastně využít ten vydavatel služeb nějaké organizace, která má vlastní platformu anebo zajišťuje to recenzní řízení. Pak je to možnost, že je to takové oddělené další verze toho peer review, které se říká oddělené recenzování pro anglickým názvem decoupled peer review. Samozřejmě jsou tři hlavní podoby toho open peer review. Jsou to tři takové jakoby podoby. Jedna z nich je otevřené recenze, komentář, kdy je rukopis zkontrolován a vydán na otevřené platformě a je to vlastně ponecháno komentářům a recenznímu řízení. Recenzenti se samozřejmě mohou tam přihlásit a musí samozřejmě souhlasit s tím, že jejich jména budou uvedena pod tím recenzním jakoby pod tím výsledkem, že to recenzovali. Jedním takovým nástrojem je nástroj Winnower, což je vlastně i publikační platforma a umožňuje vlastně ty otevřené recenze a komentáře. Dalším podobou, tou hlavní, je recenzování publikací. To po publikování je vlastně to recenzní řízení na čtenářích, mohou tam přidávat komentáře, samozřejmě mohou se přihlásit k tomu recenznímu řízení a využívá to například platformy Faculty of Thousand Research, Science Open. A další podobou je to oddělené recenzování, to už několikrát zmiňováno, což je jakoby vlastně je to nezávislá služba, která nebo platforma, která odděluje to recenzní řízení od vydavatele, takže vydavatel vůbec nezasahuje do toho procesu, toho hodnocení těch publikací. Tady jsou další jakoby varianty, například jakoby těch nástrojů, například Peerage of Science, Pablons a Research Square. Takhle například vypadá recenzní řízení přes aplikaci nebo nástroj The Winnower. Tady vidíte vlastně recenzi na jeden článek a tady vlastně recenzent popisuje nějak jakoby ten článek a co by se mělo jakoby změnit. A vyjadřuje se například výzkumným metodám k výsledkům a dává nějaké doporučení. Dalším příkladem je platforma Faculty Thousand Research. Tady je vlastně odkaz nebo obrázek na jeden článek. Tady je vlastně ta platforma automaticky, pokud autorů přidá svůj výsledek, tak to okamžitě podle nějakých jakoby oborových témat dá přímo k recenznímu řízení. A tady vidíte vlastně vpravo je taková jakoby blok, který se týká vlastně toho recenzního řízení veřejného. A tady vlastně se ti hodnotitelé, kde jsou uvedeny jejich identity, a je tam vlastně i značka Orchidu na jejich profily, můžou vyjadřovat vlastně k tomu té publikaci. Oni z Faculty Thousand
pracuje, funguje na tom, že samozřejmě využívá i vlastně zvaného recenzního řízení, takže pozve jakoby ty dané odborníky z toho daného oboru a pokud se přihlásí a odkliknou, že souhlasí nebo podepíšou souhlas s tím, že je zveřejněna jejich identita, tak pak dále mohou vlastně hodnotit. Tady jenom takový výčet vydavatelů, kteří částečné nebo ve velké míře používají otevřené peer review. Je to například Biomed Central, British Medicine Journal Group, která v rámci jednoho svého časopisu taky vlastně umožňuje open peer review. Je to například vydavatelství Copernicus Publications. Dále tu je pak European Molecular Biology Organization a její časopis EMBO Journal, zmíněný to Faculty 1000 a nebo eLife a hodně dalších vydavatelů nabízí možnost otevřeného recenzního řízení. Co si vlastně slibujeme vědecká komunikace od Open Peer Review, tak je to především ta větší transparentnost a větší účast na tom vědeckém publikování. Většinou je to a z obou stran anonymizováno, je to možnost pro obě strany, autor a recenzenta. Autorita to Open Peer Review učí zodpovědnosti a usnadňuje jim komunikaci. Nedovolí si pak jakoby publikovat špatné výsledky. U recenzentů to, jim to dává možnost se zapojit do nového výzkumu a samozřejmě dokáží díky tomu získávat větší zkušenosti a samozřejmě to Open Peer Review usnadňuje vzdělávání nových recenzentů. A já myslím, že je zajištěna ta kontrola té kvality vědecké práce, je tím zajištěna. Samozřejmě má to Open Peer Review má své výhody, čímž je ta transparentnost, nabízí to hledání nových vhodných recenzentů, snižuje to cenové náklady a umožňuje to obohacení publikace o další data, například o výsledky nebo zprávy z toho hodnocení. Jsou samozřejmě nějaké nevýhody, recenzenti jsou bez ochrany, jsou tam nějaké obava z nějakých nežadoucích jevů, například odplata od toho autora, ze strany autora proti těm recenzentům, nebo oboustranně. A je to často kritizováno samozřejmě kvůli těch důvodů. A samozřejmě je tam nějaká jakoby snaha o gaming, jakoby autor pozve nějakého svého známého, aby mu zrecenzoval jeho publikaci, ale já myslím, že to je zajištěno tou otevřenou identitou. Pokud však je jenom takové krátké zhrnutí, pokud není proces recenzního řízení transparentní, tak vůbec není možná shoda a to je možné pouze pomocí těch otevřeného recenzování a je to taky vlastně na to také klade důraz otevřená věda. Abych to trošku zhrnul, já si myslím, podle mým názorem je, že neexistuje jiný správný způsob recenzního řízení. Důležitá je vlastně otevřenost. Peer review by mělo podporovat otevřený přístup a otevřenou vědu. Je to nástroj, důležitý nástroj pro výuku. Já myslím, že to dokáže vychovat nové vědecké pracovníky, kteří budou schopni dělat kvalitní recenzní řízení, ale samozřejmě je k tomu dlouhá cesta
dlouhá postupná transformace, kdy se bude videa otvírat. A samozřejmě je další nutný výzkum dopadů, co bude mít jakoby open peer review, to recenzní a další, jako další varianty toho recenzního hodnocení mají na vědu a výzkum. Blížíme se vlastně k závěru mé prezentaci. Já věřím, že jste se něco dozvěděli rychle o alternativních metrikách a možnostech otevřeného recenzního řízení. A jsem teda otevřen vašim dotazům. Děkuji vám za pozornost a těším se na dotazy.